Pěkné odpoledne, milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pondělí 25. května 2020 a náš pořad bude o kousek kratší, protože jsme přetáhli v pořadu velmi důležitém pát kabaly. Tak doufám, že vám to nevadí a dáme se společně do toho. Začneme na serveru Gatestone Institute článkem z dneška. Jehož titulek zní Koronavirus, belgický masakr. Článek napsal Dree Godefridy. Na konečné hodnocení toho, jak jednotlivé země zvládly COVID-19, je ještě příliš brzy, ale jedna věc je jistá. Belgie je uprostřed velkého masakru. Všechno to začalo v roce 2015, kdy se vláda premiéra Charles Michela, dnešního předsedy Evropské rady, rozhodla zničit celou belgickou, v uvozovkách strategickou zásobu 63 milionů ochranných roušek a respirátorů. Tady alespoň vidíme, že nejsme jediní, kdo neměl žádné zásoby a kde ty zásoby byly postupně zlikvidovány. Čili rozhodli se zničit belgickou zásobu 63 milionů ochranných roušek a respirátorů, a to včetně drahocenných respirátorů typu FFP2, dohromady 1200 palet pečlivě uložených a střežených armádou v kasárnách v Belgrad, předměstí Namuru. Ministryně zdravotnictví Maggie de Blok, která je dodnes ve funkci, tuto akci zdůvodnila tím, že ochranné pomůcky byly prošlé. Ale tak to vůbec nebylo, uvedl zástupce odborového svazu belgické armády. Tyto ochranné roušky a respirátory byly spáleny, aby se vytvořil prostor pro ubytování uprchlíků. V roce 2015 byla Belgie a Evropa zaplaveny migranty, kteří přišli na pozvání německé kancléřky Angely Merkelové a na základě právních předpisů Evropské unie a Evropské úmluvy o lidské právech je nebylo možné odmítnout. To jsou zase náhodičky. Já se ale domnívám, že to nezpůsobili migranti, že to likvidovali, že jenom zabili dvě mouchy jednou ranou. Zřejmě bylo od počátku plánováno, že Belgie tyto pomůcky mít nemá. Celá strategická zásoba byla tedy spálena a nikdy nebyla nahrazena. Toto bylo další rozhodnutí ministryně zdravotnictví de Blok, což vzhledem k pravidelnosti epidemií a pandemií představuje zločin. Vládnout znamená předvídat, řekl Emile de Girardin, což byl francouzský novinář a politik, který žil v letech 1802 až 1881. Když se tedy pandemie koronaviru rozšířila do Belgie, neměla tato nešťastná země téměř žádné roušky a respirátory, ani pro občany, ani pro policii, ani pro pečovatelské domy a téměř žádné ani pro nemocnice. Pandemie vypukla nejdříve v Itálii. Severní Itálie se svými silnými ekonomickými vazbami na Čínu, v závorce čínské textilní továrny a módní průmysl v Itálii jsou v rukách Číňanů, byla hlavním epicentrem pandemie v Evropě. 31. ledna 2020 Itálie zakázala lety z Číny, což bylo bohužel pro Itálii příliš pozdě, a 21. února již byla některá italská města zcela izolována. Mnoho Belgičanů, zejména v jižní Belgii, Valonsko, má italské kořeny a mnoho dalších Belgičanů Itálii miluje. Mezi 22. a 23. únorem tedy desítky tisíc Belgičanů odjeli navzdory vypuknutí epidemie do Itálie na karnevaly i kvůli tomu, že belgická vláda na nebezpečí vůbec nereagovala. Když se tito lidé z Itálie vrátili, především přes dvě hlavní belgická letiště, Brusel-Jih a Brusel, Brusel-Jih to je Charleroi, anebo Brusel, Zaventem,
Nebyla na letištích vůbec žádná zdravotní kontrola. Ve skutečnosti byli tito lidé vyšetřeni při příletu do Itálie, ale při návratu do Belgie již vyšetřeni nebyli. Tehdy ministryně zdravotnictví Maggie de Blok uvedla, že měření teploty lidí je zbytečné a že uzavření hranic nedává žádný smysl. Hranice virus nezastaví. Když se doktor Mark Wattelet pokusil upozornit ministryni na rizika, Maggie de Blok ve tweetu, který již byl smazán, napsala, že dělá mnoho povyku pro nic. Zdá se, že epidemie v Belgii vypukla hlavně kvůli navrátilcům z Itálie. Začátkem března vláda a její premiérka Sophie Wilms, která je ze stejné středolevé strany Mouvement Reformateur, reformní hnutí, jako její předchůdce Charles Michel, neviděli žádný problém v tom, aby se Belgičané účastnili hromadných shromáždění, jako byl například realitní veletrh Salon Batibou nebo knižní veletrh Foire de Livre a samozřejmě také akcí konaných při příležitosti Mezinárodního dne žen 8. března. V Itálii k 8. březnu na COVID-19 zemřelo již 366 lidí. Když se premiérka Wilms konečně 23. března rozhodla jednat formou směrnic, jednalo se hlavně o zákaz jakékoliv iniciativy soukromého sektoru v oblasti ochranných pomůcek a léků. Vláda musela tuto záležitost vzít do svých rukou. Tito profesionální politici a jejich v uvozovkách odborníci ale bohužel nemají dostatečné zkušenosti v oblasti mezinárodního obchodu. První dodávka respirátorů a roušek objednaná belgickou vládou nebyla nikdy doručena. Respirátory z druhé objednávky byly velmi účinné, ale pouze jako filtry pro přípravu kávy. Když se jeden belgický podnikatel chopil iniciativy a objednal miliony respirátorů, které chtěl dodat úřadům, byl nazván podvodníkem bez důkazů s argumentem hej, tohle je nouzová situace, nemáme čas na důkazy. Začátkem dubna, tedy 2 měsíce poté, co se pandemie rozšířila po Evropě, v Belgii stále nebyly k dispozici téměř žádné ochranné pomůcky, a to ani pro profesionální zdravotníky, kteří denně čelili riziku, a už vůbec ne pro řadové občany. Nebyly k dispozici žádné respirátory a roušky, a tak vláda vydala prohlášení, že žádné roušky vlastně nejsou potřeba. Tento vrchol neschopnosti belgické vlády je stále možné najít na osobním webu ministryně zdravotnictví Maggie de Blok. Nošení roušek za účelem ochrany před koronavirem nemá smysl. V boji s virem je dalším důležitým bodem vedle ochranných pomůcek také testování, což uznala i Světová zdravotnická organizace WHO. Testy lze jednoduše vyvinout a vyrobit a jsou základním pilířem účinné reakce na jakoukoliv pandemii. Medicínské možnosti Belgie jsou obrovské. Nemocnice, lékaři, veřejné a soukromé laboratoře a obrovské soukromé farmaceutické a chemické společnosti a veřejné výdaje na zdravotnictví patří k nejvyšším na světě. Belgická vláda tak měla příležitost napravit v oblasti testování svou zločinnou neschopnost při nákupu respirátorů. Bohužel se ale stal přesný opak. Vláda udělila de facto monopol na tyto testy laboratoři jistého Marka van Ransta z Katolické univerzity v Lovani. Pro toto rozhodnutí neexistuje žádný logický důvod a účinek byl úplně stejný jako u respirátorů. Vyloučení soukromého sektoru a omezený počet testů, kterých byl proto od prvního dne krutý nedostatek.
Toto rozhodnutí je o to překvapivější, když člověk ví, že Van Ranst není jen lékař, ale že je také aktivní v politice. Jako nadšený komunista, který nenávidí Izrael, kdysi hovořil o v uvozovkách Gazakaustu a byl na toto slovo velmi hrdý. To je muž, který byl korunován na v uvozovkách Mr. Test pro celou Belgii. Když soukromé společnosti vyvinuly nové metody testování, tak belgická vláda okamžitě vydala nové rozhodnutí, které zakázalo v celé zemi jejich použití s odůvodněním, že nemusí být stoprocentně spolehlivé. Žádné ochranné pomůcky, žádný screening a téměř žádné testy. Taková byla situace v Belgii uprostřed nejhorší pandemie od španělské chřipky, která proběhla v roce 1918. Tato dramatická situace nastala jen kvůli špatným rozhodnutím belgické vlády, když premiérka Wilms přerušila monopol, který de facto vytvořila, což umožnilo provádět více testů soukromými společnostmi, jako je například GSK, bylo již příliš pozdě. Tímto však bohužel smutný příběh zločinné neschopnosti ještě neskončil. Největší průšvih měl teprve přijít. Když belgická vláda viděla situaci v Itálii a Alsasku ve Francii, kde byly některé nemocnice dočasně ochromeny pacienty s koronavirem, přijala opatření, které bylo viděno zpětně pravděpodobně nejhorším rozhodnutím od roku 1945. Lidé nakažení virem v domovech pro seniory museli zůstat v těchto pečovatelských domovech. Tito ubozí staří lidé s COVID-19 nesměli být hospitalizováni. V kombinaci s absencí respirátorů a testů mělo toto nařízení katastrofické následky. Smrt, smrt a další smrt. V Belgii se nyní mluví ne o jedné, ale o dvou epidemiích. Jedné v běžné populaci a druhé v domovech pro seniory. Je tragické, že téměř k 50% úmrtí na COVID-19 v Belgii došlo v domovech s pečovatelskou službou. Přes hrdinské úsilí jejich zaměstnanců jsou dnes domovy s pečovatelskou službou ve skutečnosti smrtelnými pastmi. To je zřejmě také test, jestli se to takto dá využít, ty epidemie. Rozhodně to všechno, co se dělo, nebyla žádná náhoda, to byl plán, na základě kterého zjišťovali, jak budou reagovat lidé, co si nechají líbit, jak to dopadne s těmi staroušky v domovech pro seniory a další, nehledě na to, že Belgie je v uvozovkách hlavní město Evropské unie, takže zároveň je to i dehonestace celé Evropské unie, nejen Belgie. Konec konců i v dalších zemích západní Evropy zpočátku jednali podobně. Takže to, co se stalo v Belgii, spadá zřejmě do té oblasti západní Evropy, kde měla být ta úmrtnost vyšší a více nakažených zpočátku a podobně. A to všechno souvisí i s tím, že Evropská unie by se měla rozpadnout a rozdělit se, nebo minimálně by se z ní měla vydělit V4, eventuálně V4+. Pochopitelně to všechno, o čem hovoříme, V4, V4+, plus Trojmoří, Mezimoří, Rakousko-Uhersko 2 a další možnosti vytváření nových uspořádání, tak to jsou všechno jenom určité možnosti, jsou to určité varianty budoucího vývoje. Ten proces stále probíhá, je velmi dynamický, je velmi rychlý, takže nikdo nemůže v tuto chvíli s určitostí říct nejen, jak dopadne, ale ani která z těch variant možného budoucího vývoje nakonec zvítězí pro jednotlivé země nebo oblasti. To je jenom
na doplnění a vrátíme se zase zpátky přes hrdinské úsilí jejich zaměstnanců, zaměstnanců pečovatelských služeb, jsou dnes domovy s pečovatelskou službou ve skutečnosti smrtelnými pastmi. Staří lidé umírají ve svých pokojích sami a nemohou se naposledy rozloučit se svou rodinou, aby se předešlo nakažení jejich blízkých. To je další nařízení belgické vlády, které bylo přijato, zrušeno a poté znovu vydáno. I na tomto příkladě vidíme, jak je ten systém, do kterého nás uvrtali se západní Evropou na věčné časy, jak je ten systém ve skutečnosti krutý, neškuli, nelidský. Žádné ochranné pomůcky, žádné testy a domovy s pečovatelskou službou jako smrtící pasti. Tím se vysvětluje, proč je Belgie na prvním místě ve světovém žebříčku počtu úmrtí na COVID-19 v přepočtu na 1000 obyvatel. Belgie má 10x vyšší úmrtnost než Německo. Tento belgický masakr je důsledkem tragické neschopnosti belgických vládnoucích elit a bylo možné tomu zabránit. Drie Godefridi je belgický spisovatel, liberál podle klasické definice a zakladatel L'Institut Hayek v Bruselu. Obdržel doktorát filozofie na Sorboně v Paříži a věnuje se investicím do evropských společností. A ještě je zde poznámka k té ministrini. Neuvěřitelná Maggie de Blok oznámila, že přepočítá úmrtí v domovech s pečovatelskou službou, protože někteří lidé byli do statistik zahrnuti, i když u nich jen bylo podezření na koronavirus. Podezřelé případy však do svých statistik zahrnovalo také mnoho dalších zemí, a to včetně USA. Tak to byl článek z Gatestone Institutu o dění v Belgii a my se nyní podíváme zase na souvislosti, nejprve prostřednictvím úvahy pana Přemka Horského, která vyšla na Facebooku 15. května a potom přejdeme k těm nejčerstvějším událostem v souvislosti prostřednictvím článku Janky Šťastné. Tak nejprve Přemek Horský. Trump, globalizace, COVID, přeformátování světa. Tak nám Trump ohlásil konec éry globalizace, jak zní novinové titulky. Antiglobalisté jistě zajásali, uznale pokývali hlavou. Ten Trump je ale pašák. Tak pašák Trump je, ale vše je jinak. Co Trump doopravdy řekl, použijme metodu meziřádkového čtení a globální pohled. Globalizace je proces objektivní. Co to znamená? Znamená to jednu prostou věc, že ke globalizaci dojde tak jako tak. Vše je jen otázka času. Opakem globalizace je celosvětová katastrofa a návrat do doby kamenné, ale i tak by se nastartoval nový proces globalizace. Ke globalizaci dojde, jde jen o to, jak a pod jakou koncepcí. Jinými slovy, o tom už jsme několikrát hovořili, že globalizace je objektivním jevem, zkrátka dobře, vždycky lidé se budou spojovat, vyměňovat si zkušenosti, hledat nejlepší varianty všeho a podobně. Takže z tohoto hlediska je globalizace jev objektivní, vždycky ten život na zemi k ní bude automaticky, nebo jak to nazvat, směřovat, ale subjektivní je ten způsob, jakým jsou procesy směřující ke globalizaci řízeny, ten je subjektivní, takže záleží na tom, jaká je koncepce, jaké jsou cíle. Vrátíme se zase k článku. Psal jsem o obchodní v uvozovkách válce mezi USA a Čínou, ke které přibyl fenomén COVID. Hádky, kdo za co může a tak dále. Jde pořád o to samé, o stahování USA do sebe a odstřihávání amerických státních elit od řízení světa a od Číny, která se má sformovat jako centrum koncentrace řízení. Ovšem k tomu nedojde, když tam ze všech stran bude řádit
americká státní elita musí dojít k odstřižení. Nyní se musí všechno vyrábět ve Spojených státech, řekl v této souvislosti Trump. To je pořád součástí stejného procesu odstřihávání amerických státních elit od řízení ve světě a stahování USA do sebe, aby mohlo dojít k přeformátování USA. K tomu ovšem potřebují USA vystačit s tím, co vyrobí sami místo parazitování na celém světě. Proto ty přesuny továren z Číny do USA. Někdo může tvrdit, že to poškodí Čínu. Je to úplně naopak. Číně to pomůže upevnit se jako nové centrum koncentrace řízení. Podtitulek Souboj globálních elit nebo globálního prediktora s americkou státní elitou. Americká státní elita se drží zuby nehty a nechce se vzdát parazitování na světě a státech. Manévr COVID. Dalšího aspektu koronaclony jste si jistě všimli. Odevšud nabíhají zprávy a rozbory, jak to vlastně mnohem lépe zvládají národní státy, když si jedou podle svého a například v Evropě naprosto kašlou na neschopnou Evropskou unii a zařídili se po svém. A že vlastně koncept národních suverénních států se v krizi osvědčuje a je třeba se k tomu vrátit, místo rozvíjení zkostnatělé centrální struktury, ať je to Evropská komise, Evropský parlament a Brusel. Ti selhali. Nutno zdůraznit, že evropské struktury jsou doposud téměř plně řízené americkou státní elitou. Zatleskáme tomuto procesu. To je určitě pozitivní směr? Ne? Jenže tady je jedno jenže. Posilovat národní státy, jejich suverenitu a větší soběstačnost neplánují globální elity z dobroty srdce, ale opět to souvisí s bojem globálního prediktora s americkými státními elitami. Když nelze odpojit centrálně Evropskou unii od vlivu neokonů, tak se na to jde od spoda. Chapadélka neokonů tak budou odstříhávána jedno po druhé v jednotlivých státech, k tomu je jim potřeba dát větší zdrojovou stabilitu. Pak samotné Evropské unii nezbude nic jiného, než tento proces následovat. Až si to globální elity definitivně takzvaně vyřídí s americkou státní elitou, myslíte si, že globální prediktor přistoupí na koncept suverénních států a budou podporovat jejich další kulturní rozvoj, zejména když je na obzoru nový hegemon? Ani omylem. Plán tavícího kotle národů v Evropě nikam nezmizel. Bez sformování jiné koncepce, než prosazuje globální zákulisí a její uvedení v život v široké části veřejnosti, nás čeká stejné zotročení na globální úrovni. Globálním elitám je jedno, jaká forma totality nás zotročí, jen když budou kontrolovat všechny zdroje na této planetě. Tak tolik od Přemka Horského a teď skvělý článek, skvělé shrnutí od Janky Šťastné. Porošenko, Biden, Německo, Polsko, Slovensko, věci nabírají spát. Blíží se americké prezidentské volby, termín je v listopadu, a globální elity potřebují pro zachování míru a civilizace na Zemi, to potřebujeme všichni, aby vyhrál jejich kandidát Donald Trump. Připomenu, že na začátku května Ministerstvo spravedlnosti USA požádalo soud, aby zrušil obvinění vznesená proti Michaelovi Flynnovi. Generál Flynn po Trumpově nástupu do Bílého domu v roce 2016 sloužil prezidentovi jako hlavní bezpečnostní poradce. Po 24 dnech v úřadu ale musel odstoupit kvůli svým nejasným v uvozovkách vazbám na Rusko. Byl obviněn z toho, že lhal FBI o svém telefonickém rozhovoru s velvyslancem Ruské federace Sergejem Kysliakem. Flynnův případ vzešel z práce zvláštního vyšetřovatele Roberta Millera,
který objasňoval úlohu Ruska v amerických prezidentských volbách v roce 2016. Co se týče Millerova vyšetřování, v závěrečné zprávě z loňského dubna Miller uvedl, že nenašel důkazy, že by Trump či jiný Američan ve volbách cíleně spolupracoval s ruskou vládou. Nejvyšší soud USA prozatím nepovolil vydat justičnímu výboru sněmovny reprezentantů kompletní zprávu Roberta Millera. Konečné rozhodnutí v této věci by nemělo padnout před prezidentskými volbami. Rozhodnutí o zastavení trestního stíhání Michaela Flynna je vítězstvím Trumpovy administrativy. Aféra s v uvozovkách ruskou stopou se naopak pomalu, ale jistě mění na Obamagate. Osvobození Flynna vede ke stíhání lidí z Obamovy administrativy. Trumpův advokát a bývalý starosta New Yorku Giuliani začal zveřejňovat důkazy o tom, že po Majdanu v Kyjevě moc na Ukrajině převzala zpráva bývalého amerického prezidenta Baracka Obamy a jejich agenturní síť na Ukrajině pod vedením bývalého ukrajinského prezidenta Petra Porošenka. Porošenko a Biden spustošili Ukrajinu, prohlásil Giuliani. Joe Biden je po odstoupení senátora Bernieho Sandersa z primárek jediným kandidátem na prezidenta za demokratickou stranu. Jako předseda zahraničního výboru amerického senátu prohlásil 10. října 2002, že Irák vlastní zbraně hromadného ničení a hlasoval pro válku v Iráku. V roce 2011 podpořil vojenskou intervenci NATO v Libyi, ve válce v Sýrii obhajoval vyzbrojování protivládních povstalců. V závorce rozuměj islamistům. To jsou ty jejich staré triky, že nazvou opozicí někoho, koho sami vycvičí a tak dále. To všechno známe. Jenom ještě poznámka. Vrabci na střeše už si dlouho cvrdlikají povídačky o tom, že Islámský stát, ta teroristická organizace, je nepravidelnou armádou Spojených států amerických. Pokračujeme. Podle Giulianiho bylo ukradeno a odvedeno z Ukrajiny více než 100 miliard dolarů. Porošenko dostal v uvozovkách povolení krást rozpočtové prostředky Ukrajiny pod podmínkou, že se rozdělí s iniciátory této kampaně, Bidenem a Clintonem, přičemž Porošenko měl dostat třetinu. Chopili se moci, zničili obrovskou zemi ve středu Evropy a nyní se snaží ospravedlnit své zločiny demokracií a změnou kurzu na Ukrajině. Na Ukrajině se nestalo nic jiného než loupež. Ukrajinský poslanec Andrej Děrkač zveřejnil v úterý záznamy telefonních rozhovorů mezi ukrajinským ex-prezidentem Petrem Porošenkem, bývalým viceprezidentem USA Joe Bidenem a Obamovým ex-ministrem zahraničí Johnem Kerrym. V jednom z rozhovorů Kerry Porošenkovi říká, aby zvážil výměnu generálního prokurátora Viktora Šokina, který vyšetřoval ukrajinskou energetickou společnost Burisma, která si najala Bidenova syna Huntera a ustavila jej členem své správní rady. Firma se zabývá těžbou zemního plynu na Ukrajině a obchodováním s plynem. Šokin byl poté vyhozen z funkce. Záznamy obsahují i další informace, které naznačují zasahování USA do vnitřních záležitostí Ukrajiny. Reakce na Ukrajině na sebe nenechala dlouho čekat. Prokuratura Ukrajiny zahájila stíhání Porošenka pro vlastizradu a zneužití pravomoci veřejného činitele. V loňském roce zveřejnili noviny Handelsblatt údaje z průzkumu veřejného mínění, podle nichž 86% Němců podporuje odstranění amerických atomových bomb ze země. Začátkem května vyzval Rolf Mützenich, předseda sociálně demokratické strany v Bundestagu, ke stažení amerických jaderných zbraní z Německa a stažení Německa z programu NATO pro společné používání jaderných zbraní.
V současné době se na vojenské základně Büchel v Německu nachází asi 20 amerických jaderných bomb B-61. O pár dní později se ozvala velvyslankyně USA v Polsku Georgette Mosbacher, jmenovaná velvyslankyní 14. února 2018 prezidentem Trumpem, která napsala na svůj Twitter v polštině: pokud chce Německo snížit jaderný potenciál a oslabit NATO, pak by Polsko, které poctivě plní své závazky a chápe rizika a leží na východním křídle NATO, mohlo tento potenciál využít doma. V minulosti polský ministr zahraničí Jacek Čaputovič, takové v uvozovkách pěkné jméno Čaputová Čaputovič, prohlásil, že Varšava chce, aby USA rozmístily své jaderné rakety v Evropě, a nevyloučil, že by se nemohly objevit v Polsku. My si to nepřejeme, ale všechno záleží na tom, jak se bude v budoucnu chovat Rusko. Zdrojem této zprávy je gazeta.ru. Poláci také dříve vyjádřili zájem vybudovat na svém území americkou vojenskou základnu, za kterou nabídli zaplatit až 2 miliardy dolarů. Polské podpindosnické elity si zřejmě nadále sní svůj sen o Velkopolsku od moře k moři, ke kterému jim mají pomoci Američané. Nechápou globální politiku, pletou se Trumpovi pod nohy v boji s americkou státní elitou, nebo neokony, nebo bažinami, a tak jim to Trump dal už několikrát sežrat, například přijetím zákona 447, na základě kterého si Američané osobují právo podporovat různé organizace, které se zabývají otázkami restitucí a kompenzací za ztracené židovské majetky. Řeč je o 65 miliardách amerických dolarů, které požaduje od Polska židovská komunita, tedy Poláci by měli platit Židům válečné reparace. Zdrojem této zprávy je server hlavnézprávy.sk. V Moskvě odsoudili výrok velvyslankyně USA a prohlásili, že skutečným přínosem pro posílení bezpečnosti by bylo navrácení amerických hlavic na území USA. Tento manévr by mohl vést k úplnému odsunu amerických jaderných zbraní z Evropy. Polské v uvozovkách elity si budou muset rozmyslet, co vlastně chtějí. Umístit si na vlastní území jaderné zbraně není jen tak, protože by se Polsko stalo automaticky cílem případného odvetného úderu. Zřejmě nebude náhoda, že při plánování otevírání hranic se sousedními státy naše vláda hovoří o Polsku jako o rizikové zemi. Určitě bychom chtěli otevřít hranice s Polskem, zejména z ekonomických důvodů, ale tam sledujeme situaci v regionech, kde je zaznamenán nárůst pozitivních případů, prohlásil ministr zahraničí Petříček. Když je řeč o Petříčkovi, ten je takovou nesamostatnou figurkou, která se nechá řídit. Hraje se o to, kým. Prezident Miloš Zeman obvinil Tomáše Petříčka z nedodržení slibu. Mluvil o tom, že Petříček má dosud neustálé kontakty s bývalým europoslancem Miroslavem Pochem, a to nehledě na svůj příslib přerušit tyto styky. Podle Zemana právě v den autonehody měl Petříček schůzku s Pochem. V rozhovoru poskytnutém pro Mladou frontu Dnes Zeman promluvil o svém zklamání z chování ministra zahraničí a místopředsedy ČSSD Tomáše Petříčka. Na Slovensku to vře. Slováci, kteří se vracejí ze zahraničí, musí na rozdíl od České republiky a zřejmě na rozdíl od jakékoliv jiné země do státní karantény, to znamená, že jsou policií sváženi do vyčleněných ubytovacích zařízení, kde musí zůstat po celou dobu karantény. Jsou k dispozici videa zoufalých lidí v karanténě, kteří jsou umístěni i vedle lidí s pozitivním testem na koronavirus, nebo kteří tam jsou drženi mnohem delší dobu a v nedůstojných podmínkách. Vláda na začátku tohoto týdne slíbila, že v pátek bude spuštěna aplikace Smart karantény a že lidé budou moci být v karanténě doma.
Ještě v pátek v 15 hodin byla na oficiálním webu informace, že v 15 hodin bude aplikace spuštěna. Na hranicích se nahrnulo mnoho aut se Slováky vracejícími se ze zahraničí i zdaleka a čekajícími na spuštění aplikace. Jenže něco se v uvozovkách pokazilo, jak je u této Matovičovy vlády už celkem běžné. Lidé zůstali na hranicích, protože aplikace nebyla zprovozněna a po několika hodinách zablokovali hranici, aby donutili vládu konat. Vytvořily se fronty aut až k Vídni, ale premiér Matovič přes sociální sítě lidem vzkázal, že nátlakem nic nedosáhnou. Celá tato vláda od začátku, od března, ukazuje svoji nekompetentnost. To je jasné i globálnímu zákulisí, které hledá náhradu. Zároveň mu ale vyhovuje, že Matovič likviduje slovenskou ekonomiku, kterou by pak snadněji mohly převzít rakouské elity. Podle různých akcí, já bych řekla, že i maďarské tedy, nejen rakouské. Podle různých akcí je možné vypozorovat, že dochází k sondování slovenské politické scény. Sonduje se možná koalice strany Smer a LSNS, v závorce úmysl založení konzervativní platformy v Národní radě a sledování reakce některých politiků. Globální elity by ale chtěly Smer bez Fica. Proto se objevují články o sporech ve straně Smer. V každé straně se najdou členové ochotní za 30 stříbrných udělat podraz. Hraje se o hodně, hraje se o koaliční potenciál a orientaci příští vlády. Fico představuje skutečnou patriotickou část strany a jako konceptuálně zdatný politik zná řešení na to, aby Slovensko, a s tím souvisí i budoucnost České republiky, nespadlo do plánovaného nového žaláře národů Rakousko-Uherska. Řešení naznačil i bloger Orákl 911. A ten článek, který napsal pan Orákl 911, ty jsme si četli v pátek a i jsem ho komentovala, bylo to na konci Letem světem internetem, takže teď to už nebudeme opakovat. Vážení a milí přátelé, toto bylo shrnutí těch nejdůležitějších událostí. Velmi dobře to provedla paní Janka Šťastná na Facebooku. Titulek jejího shrnutí zní Porošenko, Biden, Německo, Polsko, Slovensko. Věci nabírají spát. A já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji příjemný večer a předávám vysílání do studia Beta a já se vám ozvu s otázkami a odpověďmi Valerie Viktoroviče Pjakina, tak jako vždy v pondělí po 21. hodině. Hezký večer.